hustý zapojený porost travin, ve kterém se ztrácí jeden takový velmi zajímavý druh ostřice, na který bychom se dneska podívali. A tím druhem je Carex tomentosa, ostřice plstnatá. To je takový úplně zajímavý druh, zjevně různoklasé ostřice. Nahoře jeden klásek samčích květů a pod ním jsou obvykle dva klásky samičích květů. Z nichž potom pro opylení, opluzení dochází ke vzniku mošniček, které jsou tady takhle tak víceméně krásně kulovité a jsou bílé, plstnaté. Jsou velmi těsně u sebe a je jich relativně málo. Na základě tady těchto znaků prakticky je tento druh nezaměnitelný s všemi dalšími druhy. Vzhledem k tomu, jak vypadá ten podrost, tak je asi zjevné, že ta ostřice bude výběžkatá, je tomu tak, tvoří dlouhé podzemní výběžky, které mají takovou hodně červenou barvu a jsou potom ty rostliny jsou potom roztroušené v porostu dalších ostřic a dalších trav. Tento druh, tedy Carex tomentosa, jsem říkal na začátku, že je druhem zajímavým a je zajímavý z ekologického hlediska, protože je to druh, který roste prakticky od stepních trávníků a suchých mezí až do silně zamokřených slatinišť. A je to druh, který velmi dobře snáší taktéž zasolení, takže se s ním můžete setkat i na zasolených loukách. Jinak těžiště svého výskytu má tedy na minerálně bohatších podkladech, které jsou na jaře spíše vlhké, ale v létě velmi hluboce vysíchavé a roste spíše v těch teplejších oblastech. Mimo teplé oblasti a mimo oblasti s výskytem bazických nebo neutrálních půd, tak roste velmi vzácně. Ale jinak je to běžný druh v těch teplejších oblastech.